China. Tady máme šampaňský stůl, ochutnávky. Byl zas větra. Pavle, okamžitě to zavři. Open. Míšo, řekni mu něco. Open 2010. Teď už mě nebudeš mít rád. Nikdy jsem neměl. Já už tě taky nemám rád. Teď jsi byl označen v Algu. To je dobrý. Musíš napítat, já na slavence. Musíš zabírat to víno. Jseš mimo. Ale musíš se napít. Počkej, ty se nenapiješ? Hej, Aleš, já se tě nechy, znova. Ne, vrť to. Cvajmál. Dvakrát, cvajmál. Já tam točím celá novou. Ještě video. Ty vole, to je HD. Roman má nejdelší spot. Vyprodal.